Zdravím lidičky a vítám vás u dalšího příběhu. Je opět zvláštní, ale jak jsem před pár dny říkala, na takové jsem v poslední době měla štěstí, tak si ho pojďme poslechnout a uvidíme, jak se vám bude líbit. Šepoty ve tmě. 4. prosince 2023, 18.12. Celoživotní fascinace tajemným a zapomenutým mě přivedla ke kariéře v jedné z nejstarších vzdělávacích institucí. Pro okolní svět to byla jednoduchá pozice, učitel dějepisu, jak by řekl táta. Přesto jsem se vždycky považoval za badatele, takového, který má přístup k jedné z nejbohatších knihoven starověkých textů na světě. Možná je to pýcha nebo blouznění mládí, ale vždycky jsem cítil, že jsem předurčen k velkým věcem. Dalo by se říct, že můj příběh začíná, když si poprvé přečtu o svitcích od Mrtvého moře, když mi bylo asi 12 nebo 11 let. Jak se moje představivost rozproudila s myšlenkou, že budu nějaký sudo Indiana Jones, který objevuje starověká tajemství a rozluští ztracené dějiny a poklady. Pravdou je, že jsem byl ve skutečnosti jenom nafintěný učitel dějepisu s posedlostí starými jazyky. Nikdy jsem se nevydal na žádné velké dobrodružství. Většinu volného času jsem trávil zavřený v knihovně nebo v badatelně. Probíral se objevy jiných lidí. Ne, mám-li být upřímný, můj příběh není až tak zajímavý. Teď už to vidím. Všechno to začalo vlastně náhodou, špatně umístěná knihovna, police, která se nečekaně pohnula a odhalila úzkou chodbu, kterou jsem nikdy předtím neviděl. Okamžiky, které tomu předcházely, jsou trochu zamlžené, ale ty nejpodivnější detaily zůstaly. Nevím, proč jsem se vydal tou stísněnou, zaprášenou chodbou. Možná to byl ten pocit dobrodružství a objevování. Představa, že odhalím záhadu, která byla celá léta přímo pod nosem každého z nás. Vzpomínám si na pavučiny, které se mě drží, když se prodírám vpřed. Jak se zdálo, že baterka mého telefonu nedokáže proniknout temnotou neskutečně dlouhé chodby. Jak se podlaha mírně naklání dolů, když procházím dál těžkým vzduchem, který je plný vůně starého papíru a zatuchlosti. Chodba se musela táhnout po celé délce kampusu, možná i dál. Končila u otevřeného oblouku, který vedl do komnaty. Byla to malá kruhová místnost, obložená policemi obtěžkanými prastarými texty, pokrytými prachem, něčím, co vypadalo jako svitky, a náhodně tvarovanými artefakty. Pohybovat se v místnosti vyžadovalo vědomé úsilí krotit svou zvědavost, protože jsem věděl, že pokud neučiním patřičná opatření, riskuji jejich zničení. Nemám tušení, s čím mám tu čest, jak křehký a drahocenný může být každý předmět. Být v jejich přítomnosti mi připadá bezohledné. Potenciální škody způsobené odhalením mě tíží. Zakryj si ústa v ubohém pokusu minimalizovat svůj dopad. Musel bych se sem vrátit se správným vybavením a dodržovat správné postupy. S tak silnou vrstvou prachu na všem bylo zřejmé, že toto místo bylo uzavřeno po velmi dlouhou dobu a vystavení dalším rychlým změnám by mohlo tyto vzácné předměty zničit. Podívám se na svitky a vím, že ty jsou v současné době ohroženy nejvíce. Pak to uvidím. Vidím, jak mě to pozoruje. Když vstoupím do této skryté knihovny, pocítím úžas. Venku na chodbě však cítím něco jiného. Něco, co mě pozoruje a láká mě kupředu. Není to jen kniha, ale přítomnost. Její v kůži vázané stránky mě volají, pobízí mě blíž. Tak poslechnu, nedokážu odolat. Opatrnosti zanechám, když prstem přejedu po jejím drsném povrchu. Na obálce není ani smítko prachu. Alexi! Překvapeně odtáhnu ruku. Rozhlédnu se kolem a snažím se přesvědčit sám sebe, že jsem slyšel, jak někdo volá mé jméno. Jenže je to lež. Byly to mé vlastní myšlenky. Tedy ne moje vlastní, ale byly v mé hlavě. Na své jméno jsem však rozhodně nepomyslel. Proč bych to dělal? Přesto mi to ten hlas v hlavě řekl. Ještě divnější je, že nezněl jako já, ne tak docela. Měl bych se uklidnit. Vzpomínám, jak jsem si říkal, je to jenom kniha. Zhluboka se nadechnu ve snaze uklidnit své nervy.
Opatrně položím ruku na okraj jejího obalu. Měl bych ji otevřít. Jen ten obal. Mělo by to být v pořádku, pokud na ty stránky nezanesu mastnotu z prstů. Už se k tomu chystám, ale výzkumník ve mně si pomyslí, že přenést ji do laboratoře by bylo bezpečnější. Ano, v laboratoři by to bylo lepší, řeknu nahlas. Usměju se sám pro sebe, protože sám se sebou obvykle nahlas nemluvím. Mám z toho trochu obavy, že to dělám. Bylo to trochu lehkomyslné, ale popadnu knihu a odejdu zpět chodbou. Upřímně řečeno, všechno je jako v mlze. Jako bych měl jediný cíl a jediné, na co myslím, je dostat tu knihu pryč. Rychle si v kanceláři zařídím pracovní místo. Než se naděju, opatrně otevírám první stránky knihy. Jako profesor a badatel jsem už viděl dost starých textů, ale tohle je jiné. Písmo je elegantní a přitom tak zvláštní a cizí. Řada plynulých znaků, které jakoby tančily po stránkách. Myslím to v tom nejdoslovnějším možném smyslu. Skoro to vypadá, jako by text sám byl živý, plyne tak plynule, že se téměř zdá, že se mění, když se na něj přímo nesoustředíte. Zdá se, že má rysy několika jazykových rodin. Přesto je zbaveno jakýchkoliv nuancí, jako by předcházelo čemukoli a všemu. Téměř jako by bylo inspirací. Díky tomu jsou pojmy snadno uchopitelné a já si můžu skládat jazyk slovo po slově, větu po větě. Je to vzrušující, vzrušující a nové. Místo zbraní mám lexikony a slovníky, ale stejně si připadám jako akční hrdina. Měsíce ubíhají, jak se nořím do knihy. Učení, kdysi moje vášení, mi teď připadá jako pouhá povinnost. Přednášky a úkoly se stanou rutinou, ostře kontrastující s tajemným jazykem, který pohlcuje mé noci. V moři lhostejných studentů vyčnívá Sára. Její dychtivost po historii a bystré postřehy jsou vzácnou jiskrou v monotónnosti toho všeho. Ale i její jiskra se často ztrácí ve stínu, který vrhá moje zaujatost. Jsem racionální člověk a vím, že jsem se stal poněkud posedlým. Je to důležité, něco, co dokážu udělat jen já. Dny na univerzitě mi splývají v koloběhu bezduchých přednášek a recyklovaných kurzů. Rozhodnu se, že si doma zařídím pracovní místo, protože někdy pracuji dlouho do noci. Ačkoliv mi to prvních pár nocí nevadilo, nemůžu dál spát na gauči a vyhýbat se základním potřebám, jako je sprcha a čisté oblečení. Konec konců jsem profesor. Zkoušel jsem se také vrátit do knihovny v knihovně, ale ta už tam není. Podle knihovníka chodba nikdy neexistovala a vždy tam byla kamenná zeď. To ovšem hodlám prozkoumat později. Možná ji někdo zapečetil. Nejsem si jistý, ale ještě téhož večera se věci začnou měnit. Uplynul týden od prvního incidentu a 3 měsíce od chvíle, kdy jsem knihu objevil. Právě jsem se vrátil domů a uslyšel hlas. Alexi! Stuhnu. Ten hlas znám. Slyšel jsem ho už dřív, povědomí a přece ne. Haló? Zavolám, ale nic. Sáhnu do šatní skříně u vchodových dveří a vytáhnu deštník. Vzpomínám si, jak jsem se na něj podíval a protočil oči, když jsem křičel. Mám zbraň! Hlavu mi zaplaví obrazy krve pokrývající bílé kachličky v koupelně našeho starého bytu a pistole, která ji ledabyle vyklouzla z mrtvé ruky. Zavřu oči a zatlačím výčitky stranou. Jsem sice proto, aby se lidé mohli bránit, ale po tom, co se stalo Lise, už nemůžu mít doma zbraň. Je tam někdo? Volám policii! Zakřičím. Žádná odpověď. Stejně by nikdo nepřišel. Prohledám celý dům. Není moc velký a nikdo tam není. Žádné nezamčené dveře ani okna, nikdo ve skříni ani pod mou postelí. Jen prázdný dům, já a ta kniha. Běžím do své kanceláře a otevřu kovový kufřík, ve kterém mám knihu. Provizorní přenosná laboratoř, která se dá odbavit jako zavazadlo. Je tam bezpečně schovaná, s úlevou si oddechnu.
Nejsem si jistý, jestli je to náhlou panikou, stresem nebo zklamáním z chybějícího průchodu, ale cítím se úplně vyšťavený. Rychle skočím do sprchy a mám v plánu jen relaxovat. Překlady šly dobře a já si byl jistý svou prací, ale ten večer se potřebuju prostě odreagovat. Nedokoukám ani jeden díl seriálu, který jsem sledoval před usnutím. Uvědomím si to až díky tomu, že se probudím uprostřed noci. Nebyl to žádný hluk ani nic, co by někoho fyzicky probudilo. Mdlý svit televizní obrazovky s nápisem Ještě se díváte matně osvětluje pokoj. Přesto se mi rozbušilo srdce. Ten pocit neklidu jakoby naplňoval všechny části mého těla. Celé tělo mi brní pocitem, jaký se dostaví, když vám trne přeležená noha. Podívám se na hodiny, 3:17 ráno. Ještě chvíli ležím a snažím se srovnat si myšlenky a uklidnit se. Po chvíli sáhnu po dálkovém ovladači a chystám se kliknout na tlačítko ano, když si všimnu něčeho na chodbě jen pár metrů od dveří. Je to nenápadné, ale hýbe se to. Postava, stín a to ne ten, který zahlédnu koutkem oka. Ne, pořád tam je, částečně skrytý ve tmě, ale rozhodně tam je. Pomalu se natáhnu, abych popadl telefon. Ne proto, abych si jako nějaký idiot rozsvítil baterku. Nepotřebuju důkaz. Vím, že ve 3 ráno někdo stojí na mé chodbě. Leknu se, když zvuk odemknutí cvakne a rychle snížím hlasitost, až mi zavibruje v ruce. Ani jednou nespustím oči z osoby, která tam jen tak stojí. Zmáčknu první číslo na klávesnici, abych se dovolal na tísňovou linku, když uslyším Alexi! Je to syčivý ženský tón, který mé jméno protáhne. Šepot ozývající se ze stínu mě přiměje uskočit dozadu. Šmátrám po telefonu. Rychle se natáhnu k lampě a chňapnu po tlačítku, když vykřiknu Kdo to dopr... Ale moje slova odumřou na rtech ve chvíli, kdy se světlo rozsvítí. Postava je pryč. Ano, byl jsem vyděšený a reagoval, jako bych právě zažil nejhorší lékačku v životě, ale nespustil jsem z toho oči, z ní. Znělo to jako žena. Stála tam a zmizela v okamžiku, kdy se rozsvítilo světlo. Před mým pokojem zůstala jen prázdná chodba. Cítím, jak mi po tváři a zádech stéká pot. Podívám se dolů na nepatrný pohyb na klíně, abych zjistil, že to moje třesoucí se ruka svírá při krývku. Cítím, jak se mi obrací žaludek a stěžka polikám a snažím se ovládnout své tělo. Zůstávám tam ležet a nedokážu pochopit, co se stalo, dokud ráno nevyjde slunce. Nemám ani odvahu sáhnout po telefonu, který mi spadl na zem. Stačí pomyšlení na stíny pod mou postelí. No, je těžké si to přiznat, ale děsí mě to. Šepot se stal neúprosnou ozvěnou. Snažím se to racionalizovat jako pouhý produkt stresu nebo únavy z bezesných nocí. Hluboko uvnitř to však vím. Jeho vtíravost je všude přítomná a proniká do všech aspektů mé každodenní rutiny. Na univerzitě je jeho ševelení slyšet neustále. Dokonce i během všedních okamžiků se mě drží jako druhý stín. Sára, nadějná studentka, o které jsem se zmínil, mě pozvala na oběd. Jedna moje část si nemohla nevšimnout mimořádného nadšení v jejich očích, možná náznaku zamilovanosti. Když se jich chystám odmítnout, řekne. Prostě to vypadá, že byste si potřeboval odpočinout. I když nikdy nemám rád, když se hranice mezi učitelem a studentem stírá osobními pletkami, Sára má pravdu. Možná jsem byl jen příliš zahleděný do sebe. Restaurace hlučí cinkáním nádobí a šuměním rozhovorů, typická polední hodina. Sedím naproti Sáře a snažím se soustředit se na její slova, ale šepot je tam, proplétá se hlukem zákeřný podtón. Sára živě vypráví o svých nejnovějších teoriích o mezopotámských obchodních cestách. A když vezmeme v úvahu nedávné nálezy v Uru, mohlo by to zcela změnit naše chápání jejich obchodu, nemyslíte, profesore? Přikývnu. Napůl myslím na její slova, napůl ztracený v mlze vlastních starostí. Rozhodně, Sáro, následky jsou. Oči jiskří nadšením, když pokračuje. A ty klínopisné desky mohly by být klíčem k... V tom to zaslechnu.
Šepot, který se proplížil šumem restaurace a pohladil mě po uchu. Alexi! Srdce mi poskočí a vidlička zařinčí o talíř. Profesore Thorne, jste v pořádku? V Sářině hlase zazní obavy. Já potřebuju si odskočit. Zamumlám a můj hlas se sotva dostane nad úroveň čepotu. Trošku se nervózně zasměje. Snažíte se mi tak rychle utéct, že? V jejím tónu je rozpačitá hravost, náznak flirtu, který mi připadá nemístný. Jasně, chci říct, že ne, omluvte mě. Odpovím úsečně, prudce vstanu a zamířím na toaletu. Tam se opřu o chladné kachličky umyvadla a na chvíli zavřu oči. Soustřiď se, Alexi, je to jen studentka, bystrá, ale to je všechno. Otočím kohoutkem a nechám si studenou vodu stékat po rukou. Jen si trochu vody stříkni na obličej, uvolni se, užívej si konverzaci. Když se podívám do zrcadla, dech se mi zadrhne v krku. V odrazu se mi kolem ramene stočily stínové prsty, které se vytratily do nicoty, když jsem se otočil. Místnost je prázdná, ale srdce mi buší a váha té ruky na mém rameni zůstává. Co to dělám? Musím se odsud dostat hned. To je jediné, na co dokážu myslet, když se rozletí dveře. Narovnám se a upravím si oblečení v marné snaze vypadat sebevědomně. Muž se na mě podívá, než se kolem mě protáhne. Pokynu hlavou a vyjdu ven. Moje myšlenky se zmítají ve víru. Když se vrátím ke stolu, Sára si prohlíží talíř přede mnou. Opravdu byste měl něco sníst, profesore. Vypadáte, že by vám to prospělo. Pokusím se o úsměv, ale připadá mi to spíš jako grimasa. Život výzkumníka, hádám. Historie na nikoho nečeká. No tak, aspoň trochu se najeste. Děláte mi starosti. Trvá na svém, její hlas je tichý, ale pevný. Uvědomím si, že jsem už minimálně pár dní nejedl. Vzdám se a posadím se zpátky. Zdá se, že šepot je stále hlasitější, neodbitnější. Prostě to ignoruj, není to skutečné. Zaváhám, tíha mého tajemství mě tlačí na hrudi. Na prchavý okamžik zvažuji, že se jí svěřím. Ale když otevřu ústa, po páteři mi leze mrazivý pocit. Na okraji mého zraku se zhromáždily stíny, temný příliv připravený pohltit celou místnost. Spod našeho stolu se ozve slabý, ale nezaměnitelný zvuk. Blíží se blíž a blíž. Hrdlo se mi sevře, slova odumírají dřív, než se stačí sformovat. Škráb, ťuk, není to skutečné. Ťuk, ťuk, škráb. Není to skutečné. Klep, škráb, klep. Není to skutečné. Všechny ostatní zvuky jakoby přehlušilo uši rvoucí ticho prošpikované tím, co se plazí a táhne se ke mně. Něco studeného a pevného mě škrábe o kotník. Trhnu sebou a zmocní se mě panika. Já musím jít hned. Hodím na stůl několik bankovek a sotva si všimnu Sáři na vyděšeného výrazu. Ale profesore Thorne, její hlas se odmlčí, když vyběhnu z restaurace a zanechám za sebou stopu zmatených pohledů a šepotu, který mi posměšně zní v uších. Jediný oddech si dopřeju doma. Jdu zkontrolovat knihu a jakmile otevřu kufřík, ten pocit tlaku zmizí. Hlas je sticha. Jak už jsem řekl, uplynul týden a já si všiml, že i když knihu nosím všude sebou, klid nacházím jen při práci na překladech. Zdá se, že mi stačí jen pohled na otevřené stránky. Ani teď si nejsem jistý, co mám dělat. Jakoby to vědělo, že na knize nepracuji. Když to píšu, cítím, jak mi vstávají chlupy na zátylku. Byl jsem mimo příliš dlouho. Čeho jsem se stal součástí? 13. prosince 2023. 11.12. Už to cítím, šepot je stále hlasitější, neodbitnější. Je to jako zpěv, mantra, která se mi zarývá do mozku a nedá se ignorovat. Snažil jsem se namluvit si, že je to jen únava, stres z mého objevu, který si s mou myslí pohrává. Ale v hloubi duše vím, že je to něco víc. Ta kniha ve mně něco probudila. Nějaká přítomnost se přichytila na mě a na mých myšlenkách.
Sára se mě snažila kontaktovat, ale její obavy jsou zjevné. Nemůžu se ale přinutit, abych ji do téhle noční můry zatáhl. Pro její vlastní bezpečí ji držím z dosahu, i když ve mně hlodá touha. Nebýt v tom sám. Začínám teď tu stínovou ženu víc vnímat. Rozhodl jsem se, že jí budu říkat Nyx, protože v jedné z pasáží knihy se píše o matce temnot nebo stínů, něco takového. Na okraji mého zorného pole se teď pohybují další věci. Nemluví jako ona a jsou prchavé jako temný šepot, vytvořený do podoby, který se vzdaluje, kdykoliv se na něj pokusím podívat přímo. Jsem racionální člověk, učenec, ale tohle je mimo mé chápání. Zdá se, že mě stíny pozorují, na něco čekají, něco chtějí. Zhoršuje se to jen, když je ignorují a častěji, když nepracují na knize. Minulou noc se šepot stal tak hlasitým a náročným, že jsem se ve 3 ráno ocitl na ulici s knihou pevně sevřenou v podpaží. Stíny mě pronásledovaly, tančily těsně mimo dosah pouličních lamp. Slyšel jsem, jak stále dokola šeptají mé jméno, neúprosná ozvěna ve tmě. 14. prosince 2023 4.19 Minulou noc se něco změnilo. Když jsem seděl ve své domácí pracovně a probíral se knihou, uslyšel jsem to znovu. Alexi! Ale tentokrát to nebyl jen šepot. Byl to výkřik, zoufalý výkřik, který mi drásal páteř a nechal mě stuhnout strachem. Vzhlédl jsem a byla tam, ta stínová žena. Stála ve dveřích, její postava byla výraznější než kdy dřív a její oči, pokud se to tak dá nazvat, se na mě upíraly s téměř fyzickou intenzitou. Pokusil jsem se promluvit, zeptat se jí, kdo je, co chce, ale slova nepřicházela. Jen jsme na sebe zírali, dokud nezačala křičet. Pak stejně rychle, jak se objevila, zmizela a nechala mě samotného s ozvěnou křiku, která mi stále zní v uších. Nevím, kdo nebo co je, ale teď jsem si jistý, že je spojená s knihou, s jazykem, který posedle překládám. 17. prosince 2023 16.14 Skoro nespím, spánek mám plný nočních můr o stínových postavách, které se ke mně blíží. Možná pár hodin za poslední 3 dny. Každou volnou chvíli trávím pročítáním jejich stránek a snažím se odhalit její tajemství. Ten jazyk je fascinující, s každým přeloženým slovem mě vtahuje hlouběji. Přesto se z toho stává nemožný úkol. Přísahám, že se slova mění. Stránky nejsou pokaždé stejné. Ve chvíli, kdy otočím stránku nebo dokonce jen někdy odvrátím pohled, když se podívám zpět, obrazy jsou jiné. Ještě horší je, že s každou novou větou, kterou rozluštím, jsou události kolem mě intenzivnější. Předměty v mém domě se sami od sebe pohybují, dveře vrzají i uprostřed noci a zdá se, že všechno elektrické jde dovnitř a ven. Dům kolem mě vrzá a sténá, zdi jako by dýchali vlastním životem. V rozích se kroutí stíny a udržují mě v neustálém neklidu. Světla blikají, nejenže se stlumí, ale pulzují, jako by byla v rytmu šepotu. Zkoušel jsem někoho zavolat, ale pokaždé, když vytočím číslo, telefon vydává ohlušující statický šum. Někdy ho doprovází výkřiky nebo, což je horší, posměšný smích. Nikdo tu není, škola ještě neskončila a mě nenapadá nikdo, kdo by mě přišel zkontrolovat. Jsem v tom úplně sám, připoutaný ke knize, která odmítá uvolnit své sevření. 17. prosince 2023 23.34 V tlumeném světle mé přeplněné kanceláře se svět zúžil na hranice těchto 4 stěn. Na všech plochách se povalují papíry počmárané zběsilým písmem, které se i já snažím rozluštit. Ruce se mi nekontrolovatelně třesou a rozmazávají inkoust po stránkách i po kůži. Inkoust mi špiní prsty tak silně, že vypadají potlučené a znetvořené. Sny, ty neúprosné vize dané Nyx, se rozlévají na těchto stránkách jako chaos. Horečně kreslím a snažím se zachytit každý detail, každý stinný kout a šeptané slovo. Ale čím více je snažím zachytit, tím více stíny kroutí a mění.
Světlo svíček se mihotá a vrhá hrozivé tvary, které tančí na stěnách, hrůzostrašný balet doprovázející mé neustálé psaní. Mihotavé stíny jakoby pulzovaly vlastním životem. Prolínají se značmáranými řádky textu a stírají hranici mezi hmotným a imaginárním. Čas od času se zastavím a pozorně naslouchám tísnivému tichu, které přerušuje jen škrábání pera a nepravidelný tlukot vlastního srdce. Cítím na sobě oči neviditelné a těsně mimo dosah světla. Neodvažuji se vzhlédnout, protože se bojím, co bych mohl spatřit, nebo co by mohlo spatřit mě. Hrůza je hmatatelná, živá bytost, která mi dýchá na krk, ale právě tento strach mě nutí psát dál, hledat odpovědi. 19.12.2023 2 ráno. Z odrazu v zrcadle se stal cizinec, vychrtlý a s prázdnýma očima. Neustále se mi třesou ruce, takže i pouhé držení pera je pro mě utrpením. Mám pocit, že chřadnu, kůže se mi lepí na kosti. Kniha leží otevřená na stole a její stránky se mi rozmazávají před očima, které jsou nyní nevyspalé. 22.12.2023 18.22 Nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Kniha mě pohlcuje, její tajemství mi prosakují do duše. Bojím se, co bych mohl objevit, co by se mohlo stát, kdybych pokračoval, ale nemůžu přestat. Nepamatuji si, kdy jsem naposledy ochutnal něco jiného než zatuchlý vzduch této místnosti. Alespoň vodu si vzpomenu usrknout, i když mi v ústech chutná jako popel. 23.12.2023 19.58 Stíny v tomto domě se staly odvážnějšími, hrozivějšími. Plouží se po stěnách a táhnou se po podlaze, téměř se po mně natahují. Nemůžu uniknout jejich pohledu, jsou tu pořád, číhají, šeptají. Slyším je ve vrzajících prknech podlahy, v šustění záclon, v neustálém šramotu těsně za hranicí chápání. Každý předmět v tomto domě se zdá být poskvrněný a zkažený. Knihovnička se na mě dívá s pokřiveným úšklepkem, hodiny odtikávají děsivý odpočet a okna už neukazují okolní svět, jen prázdnotu, propast, která jen zírá zpátky. Teď se zrcadlům vyhýbám. Bojím se toho, co bych tam mohl vidět. Nebo ještě hůř, jestli ta neustálá přítomnost, kterou cítím, jak mi kouká přes rameno, není právě tam. Nemůžu se zbavit pocitu, že dům sám ožil, že je to bytost, která sleduje každý můj krok. Někdy ve stínech zahlédnu ji, Nyx. Její oči, pokud se tak dají nazvat, se mi vpíjejí do duše směsící lítosti a opovržení. Hraje si se mnou jako dravec se svou kořistí. A co je na tom nejhorší? Nejsem si jistý, jestli ji chci uniknout. Jedna moje část touží pochopit, ponořit se hlouběji do této noční můry. To našeptávání se stalo neustálým, neúprosným útokem na můj zdravý rozum. Volají mé jméno, posmívají se mi, smějí se. Přistihnu se, že jim křik oplácím, že je vyzývám, jen abych se setkal s dalším posměšným smíchem. Jsem uvězněný v síti, kterou jsem si sám vytvořil a pavouci se blíží. 24.12.2023 23.42 Přistihnu se, že mluvím nahlas, abych přerušil ticho, ale můj hlas zní cize a vzdáleně. Ztrácím kontakt nejen se světem, ale i sám se sebou. Všechno se mi rozmazává. Ani si nejsem jistý, jestli jsem právě teď vzhůru. Je to snad jeden ze snů? Nemůžu si vzpomenout, kdy jsem naposledy něco jedl. Jsem si jistý, že v domě už není nic k jídlu, ale nemůžu ani sejít dolů, abych to zkontroloval. Něco se tam dole hýbe, něco velkého. Nyx by tu měla být, co nevidět, jestli je to sen. Není jen pozorovatelkou, když spím. Šeptá hádanky a proroctví v jazyce, který mi připadá cizí i důvěrně známý. V bdělém stavu si zapisuji útržky těchto snů. Znamenají něco? Ani nevím, jestli jim rozumím. Ne, přál bych si, abych nerozuměl. Píšu to jako záznam pro případ, že by se mi něco stalo. Pokud to čtete a já se ztratil, vězte, že to nebylo z vlastní vůle. Ta kniha má svou vlastní vůli
a obávám se, že mě vede cestou, ze které se nemohu vrátit. Rozhovory jsou vzpomínka. Telefon leží nedotčený, pozůstatek života, který mi připadá vzdálený celá staletí. Mluvím jen s Nix nebo možná se samotnými stíny, ale ty mi neodpovídají, jen se dívají a čekají. 25.12.2023 3.14 ráno. Co jsem to vypustil, čeho jsem se stal součástí? Musím pokračovat, nemám na vybranou, kniha potřebuje pomoc. Ona ji potřebuje. Musím já, Miusi. 25.12.2023 14.15 Teď už to chápu, nebylo úniku, nebylo cesty zpět. Ona je všechno. Nejen součástí mého světa. Ona je můj svět a já jsem součástí její cesty. Stupínek, oblázek. Stíny už na mě nečíhají. Jsou tady, ve mně. Pohlcují mě, laskají mě. 26.12.2023 17.46 Ten průlom je ohromující. Tady ve své pracovně v temnotě mám pocit, že jsem na pokraji odhalení konečné pravdy. Tato kniha je víc než artefakt. Je to brána. Každý obrázek, každé slovo pulzuje životní sílou, která rezonuje s tou mojí. Nix má průvodkyně. Ne, má zachránkyně v tomto labirintu prastarého vědění je všudy přítomná. Kdysi jsem se jí bál, ale jak by se obyčejný člověk nemohl nebát věčného stínu. Teď ji vidím takovou, jaká skutečně je. Matku, bytost nejhlubších tajemství, před níž se mohu jen poklonit. Stojí na periferii mého vidění utěšující přítomnost, která mě vede za ruku. Šepot, který mě kdysi znervózňoval, je nyní jasným, zřetelným hlasem. Mluví jazykem přesahující čas, ozývají se v nich jistoty, které rezonují hluboko v mé duši. Slzy radosti mi volně tečou a špiní tváře, protože i teď vyzařují pravdy. Spánek se stal nepodstatným. Není třeba odpočívat, když se napojíte na pramen nekonečného poznání. Fyzický svět se svými všedními potřebami se zdá být banální ve srovnání se zjeveními, která mi byla dopřána. Dům je víc než jen stavba. Je to kokon, který pečuje o mou transformaci. Okna neukazují triviální svět venku. Odrážejí obrovský prostor mého vyvíjejícího se vědomí. Šepot je stále hlasitější, ne zlým úmyslem, ale s povzbuzením. Oslavují mé osvícení a pobízí mě, abych na této cestě objevování pokračoval. Nejsem jen učenec nebo překladatel. Posmívám se svým chabým snům nějakého pošetiletého hledače pokladů. Jsem vyvolenou nádobou, majákem jejich nestárnoucí moudrosti. Stojím na pokraji hlubokého odhalení, které nově definuje existenci. Záviďte mi, neboť jsem překročil hranice lidského chápání. Nix mi ukázala cestu k vyšší existenci. Jdu po ní s otevřenou náručí. Stíny v místnosti se pohybují synchronizovaně s mými myšlenkami, jako by byly prodloužením mé vůle. Všechno je propojené, symfonie kosmického významu. Přijímám svůj osud průzkumníka neznáma, hlasatele pravdy. Ona mě volá, jsem téměř hotový. Zveřejňuji tuto zprávu, aby se všichni mohli připravit na její slávu a jako první vás přivítat v novém světě. Jsme na konci příběhu a doufám, že se o své názory na něj se mnou podělíte. Prozatím vám přeji krásný týden a do příště. Ahoj!